tady dneska vítám docenta Jiřího Srstku, který je šéfem divadelní a literární agentury, a my jsme ho do bloku expertů pozvali proto, aby nám řekl něco o ochraně autorských práv, o činnosti Dílie, o vztahu autorského práva i ke knihovnám a k našemu oboru. Takže doufám, že si přednášku dneska užijete a vám všem příjemnou přednášku. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak nevím, jestli si to užijete, já si to užiju rozhodně. A zvláště v tomto zvláštním prostoru, který připomíná Ředitel Lidického divadla, kde jsem ho nezažil, tak to je bezvadné, to neobvyklé. Nicméně já stojím před těžkým úkolem, a sice před tím úkolem, abych za těch pár minut, za hodinu a kousek, tady aspoň v základech předestřel obsah autorského zákona, respektive autorského práva, což jak jistě tušíte všichni, protože jsem slyšel, že se tím zabýváte, tak je to věc obyčejně nemožná. Když se dopustím určitých zkratek, tím pádem se dopustím určitých nepřesností a potom vyhradím zbývající nebo poslední čtvrthodinu na vaše otázky a na diskuzi. Co se týká toho autorského práva jako takové, tak v úvodu je zapotřebí možná trochu emotivně říci, že je to disciplina dneska velice neoblíbená, protože je pokládána obecnou populací za disciplínu, která znemožňuje určitý progres v oblasti informační společnosti. A potom ještě snad přisedá ten fakt, že ta disciplína je velice náročná, snad z toho důvodu, že by ta právní úprava byla nějaká velice náročná, z toho důvodu, že jak si to autorské dílo a autorské právo k němu se vyžící není nějakým pořádným způsobem uchopitelné. Tím, co jistě víte, že existuje občanský zákoník. Občanský zákoník hovoří především o právech, které se váží ke hmotným statkům, které můžeme vidět, jak věci nemovité, ale co se týká tedy autorského práva, respektive autorských děl, tak se ocitáme tedy v množině nehmotných děl a tam, jak si to řekl bych, percepční zjištění je daleko jaksi obtížnější než právě těch věcí hmotných. Ta množina těch práv k nehmotným statkům neobsahuje jenom autorské právo, neobsahuje jenom autorský zákon, obsahuje daleko více disciplín. Jsou to především tedy další jednotlivé parciální zákony, které možná trošku chaoticky upravují určité druhy nehmotných statků, některé z nich určitě znáte, jsou třeba práva k ochranným známkám, práva k vynálezům, práva k zlepšovacím návrhům. A většinou se tak trošku zapomíná na soutěžní právo, které je velice důležité v oblasti autorského práva a často zapomíná, jak jsem říkal. Co se týká tedy autorského práva, tak to je jednou z podmnožin té velké množiny práv nehmotným statkům a zaujímá tam výjimečnou polohu právě z hlediska té úpravy, že jde o práva tedy autora k jeho dílu. Ještě musím dodat to, že právo je empirická disciplína, což vy všichni víte, tedy není to žádná exaktní disciplína, to je matematika, což se unese to, že řečeno možná trošku eseisticky, že existují v realitě otázky stran autorského práva, na které neexistují odpovědi. A to se netýká jenom autorského práva, to se týká všech právních disciplín. A konec konců medicína je také empirická oblast, respektive disciplína. To autorské právo, kterému se tedy dnes budu především věnovat, je poměrně z hlediska právní úpravy nyní platné mladá disciplína, z hlediska své historie je to však disciplína velice stará, která povstala už na začátku 19. století a ještě daleko, daleko dřív takovým prvním kodexem byl výnos ohledně kroniky české, pokud říkám správně, Hájka z Libočan, a to už je hodně dávno. A potom postupem 19. století byly ty autorskoprávní úpravy, čím dál tím jaksi propracovanější, bohatší. Dříve se autorskému právu neříkalo autorské právo, když jsem říkal právo původcovské,
což si myslím, že je docela přesné, teď je to trošku staročeské. A takový první vyspělejší autorský zákon, tedy zákon o právu původcovském, byl vydán v roce 1896. A potom v roce 1928 spatřila světlo světa první tedy úprava autorskoprávní Československé republiky. Potom byl další předpis v 50. letech a další předpis v roce 1965, zákon číslo 3565 sbírky, který byl po více tedy komunistického obsahu, nicméně vydržel po několika novelách až do 30.11.2000. Je důležité avšak zmínit, že přes ten fakt, že ten obsah byl trošku zaplavelen určitými komunistickými výrazy a komunistickými představami, musíme potrhnout to, že ten zákon měl docela slušnou hodnotu, byl docela na výši, a to snad z toho důvodu, že Česká republika, respektive Československá socialistická republika a předtím Československá republika nikdy nepřestala být účastníkem Bernské úmluvy o právech autorských, což mělo, jak už jsem říkal, hezký vliv na tu úpravu komunistickou. A potom došlo 30.11. respektive 1.12. k takovému základnímu zlomu. A tím základním zlomem bylo přijetí z Brusu nové právní úpravy nového autorského zákona, zákon číslo 121/2000 sbírky, což, jak jistě tušíte, se v praxi příliš nestává, protože většinou pořád typuje ty základní autorskoprávní a jiné úpravy jsou novelizovány, jestli se dnes podíváte na číslo třeba toho občanského zákoníku, který jsem zmiňoval, tak ten byl novelizován snad 80krát a pořád platí ten slovo 65. roku. Je to z důvodu určité právní stability a ta kontinuita, která se vyjadřuje v té stabilitě, byla právě tedy změněna k tomu 30.11. respektive k tomu 1.12. Pochopitelně to sebou přineslo mnoha překvapení a tento zbrusunový autorský zákon, který už tak zbrusunový není, protože máme rok 2010, takže už ho máme na stole 10 let, sebou přinesl úplně nový pohled na celou problematiku a konec konců můžeme určitě na cávce říci, že to je nějaký autorský zákon, který je sestrojen s pomocí všemožných autorskoprávních úprav západní Evropy, kusy toho autorského zákona, ale jsou z německé úpravy, pak je tam kus švýcarské úpravy, něco z francouzské úpravy a pochopitelně tam nějaký český vklad. A zároveň tedy v sobě zahrnuje ten nový autorský zákon veškeré komunitární právo, to znamená právo Evropské unie, které do té doby bylo, co se týká autorského práva na toto téma přijato. Dokonce je tam zabudována i směrnice o informační společnosti, která je pro nás pro všechny asi ta nejzajímavější, která byla přijata rok po přijetí nového autorského zákona, ale v době, kdy byl ten autorský zákon schvalován, tak byl již znám podrobně ten obsah té informační směrnice o informační společnosti. Tedy tento zbrusilový autorský zákon je úplně jiný než ten předchozí a je to především z doktrinálních důvodů a z pohledu na tu celou problematiku. Jako příklad té změny toho pohledu snad uvedu to, ten autorský zákon 3565 sbírky, byl takový trošinku gumový a pežový, z toho hlediska, že třeba neznal přesné popisy užití děl. Podle tohoto zákona třeba napsal autor s nabyvatelem slovo o šíření děl a mělo se za to, že to nerozdělování děl veřejnosti, a mělo se za to, že to je všechno, co si můžeme představit. A ty druhy toho užití, těch majetkových práv dneska tam nebyly nějak blíže definovány. Konec konců, dá se říci, ovšem, že to také bylo z toho důvodu, že totiž i v té první republice, i v těch 60., 70., 80. letech, hlediska druhu užití nebyl takový problém jako dnes. Se vydala kniha, tak ta kniha se prodávala v knihkupectví, půjčovala se v knihovnách, kopírování nebylo, kopírky nebyly, skenery nebyly, internet nebyl. Takže ten počet těch užití byl poměrně omezený. Když se natočil film, tak ten film se maximálně promítal v kinech, nebo se vysílal v televizi od 50. let a tím to užití skončilo. Takže jistě vidíte na tomto příkladu, že dneska je ta situace velice složitá a ten doktrinální přístup toho komunitárního práva, respektive Evropské unie, spočívá v tom, a to právě trochu
největší nepříjemnosti a nedorozumění, kdy vlastně přesně obsahuje ty jednotlivé druhy užití, aby bylo naprosto jasné a zřejmé oprávnění, ke kterým druhům užití ten autor, tomu nabyvateli, tato oprávnění dal. A ta oprávnění jsou vyjmenována v paragrafu 12 až 23 a je to taková autorskoprávní básnička, kterou vždy svým studentům říkám, aby se jim naučili naspamět, a která vlastně konec konců zahrnuje všechny druhy užití a používají se ty druhy užití v těch smlouvách a konec konců od novely v roce 2006, které se ještě dostanu, je to množina otevřená, to znamená, že vedle toho, aby to bylo odpouzdřeno, může pochopit na něj vypsat ještě nový druh užití, který tam není vyloženě naformulovat. Takže pro vaše potěšení, ta básnička zní, je to jak na jezuitské koleji trošku, mluvám se za to, rozmnožování, rozšiřování, půjčování, pronájem, vystavování, sdělování díla veřejnosti, po internetu, živé provozování, provozování ze záznamu, televizní nebo rozhlasové vysílání, přenos rozhlasového a televizního vysílání, provozování rozhlasového a televizního vysílání. Tak to je ta slibovaná básnička a tato všechno, jak si dejme tomu, zahrnuje, včetně toho poutře. Tak, co se týká ještě zpátky toho autorského zákona, tak dlužno podotknout, že došlo k jedné významné novele, která byla v roce 2006 a která vlastně, dá se říci, se dotýká tak trošku i toho, co tady studujete, kde tedy bylo nově vytvořena, nebo respektive byla nově vytvořena náhradní odměna za půjčování děl ve veřejných knihovnách. Teď, pokud se vrátíme k tomu autorskému zákonu, aby jsme tedy šli co nejrychleji k rádu věci, tak ten problém, který první, že ten autorský zákon pochopitelně problematický je, který první ten autorský zákon sebou přináší, je vlastně definice toho autorského díla. Co je to tím autorským dílem? Musíme nutně udělat odbočku do anglosaského práva, protože si řekněme, že ten anglosaský systém, který vládne nejenom pochopitelně v Anglii, ale v Americe a v Austrálii a ve většině asijských zemí, si na tu definici a na to poznání toho autorského díla jako takové, na jeho kriterializaci, vůbec nehraje. Američany v tom jejich systému vůbec nezajímá, jestli je něco autorským dílem, nebo není autorským dílem. Ten je prostě o to, aby byl chráněn odpovídajícím způsobem jakýkoliv nehmotný statek, pokud je možné z něj profitovat. To znamená, anglické právo má na jedné straně třeba hry Harolda Pintera, kterého si znáte, a druhé straně telefonní seznamy, které jejich vytvoření jako databáze pochopitelně vyžadovalo nějakou energii, vyžadovalo nějaký čas, nějaké peníze a v autorském právu mezi tím není, v anglosaském není žádný zásadní rozdíl. Chrání se obojí stejně, protože jde o to, aby někdo jiný neprofitoval na výsledku tedy té duševní činnosti, kterou je i sestavení takového telefonního seznamu. Ta kontinentální úprava, které se tedy Evropa drží zuby nechty a je otázka, do jaké míry je to hodné, se ovšem tedy týká autorských děl a je to především tedy z důvodu, že autoři kromě těch majetkových práv mají ještě osobnostní práva. Osobnostní práva je lépe říkat právě překladem tedy z anglického jazyka, by to možná zní kontraproduktivně jako moral rights, to znamená morální práva, a jako ideální příručku ke studiu toho, co jsou to osobnostní práva, vám doporučuji esej Milana Kundery, která vyšla v Atlantisu sídlícím zde v Brně. Je to taková úzká knížečka, nestojí to moc peněz, a která se jmenuje nádherně, koupte si to s autorským právem. Nechovejte se tu jako doma, čárka přítel. Čištěte si pokud a okamžitě pochopíte, co jsou to osobnostní práva a o autorských práv z toho pochopíte, nic nechce vám tady budu těch pár minut vypravovat. Tedy ta osobnostní práva autorská, ta morální práva, vlastně způsobují to,
Dalo by se říct, že se odlišuje tedy autorské dílo jako takové, v tom kontinentálním slova smyslu od toho anglosaského pojetí. Teď další důležitá věc pochopení autorského práva je to, že tím obsahem toho autorského práva, autorského zákona číslo 121, nejsou jenom ta ryzí autorská práva, to znamená práva autora k jeho dílu, ale je tam nahloučeno ještě spousty dalších práv, které se různě s těmi právě autorskými slučují, jsou obdobná a různé instituty se používají společně. A konec konců dá se říct v nadsázce, že všechna ta ostatní práva jsou práva na ochranu investic. Takové to nejklasičtější právo, kde už z názvu vyplývá, že jde o ochranu investic, je právo výrobce zvukového nebo zvukového obrazového záznamu, což je pochopitelně zvukového obrazového záznamu filmový producent. A ten filmový producent má práva, obdobná právům autorským, z toho důvodu, že je chráněna ta investice, kterou uložil tedy do výroby filmu, tak aby si to každý mohl skopírovat a dělat si, co chtěl s tím, a vlastně ten producent tím pádem přicházel o peníze. Říkám to velice jednoduše. Takže to jsou práva výrobcovská, vedle toho jsou práva, která jsem měl správně jmenovat první pořadí, která jsou příbuzná, to jsou práva výkonných umělců, a která, když jim pochopení nutno potrhnout, začínají fungovat v momentě, kdy ten výkon toho výkonného umělce je zaznamenán, protože když v divadle shlédnete výkon herce, tak ten zmizí a vidíte ho třeba při další repríze, ale vlastně se s ním nedá nějak nakládat, protože není zaznamenán. A tedy odtud ta práva takto fungují. A vedle práv výkonných umělců jsou tedy ta další práva, ještě jak jsem říkal, výrobcovská, pak jsou práva, která nejsou příliš uznávána v naší společnosti, respektive ani neuznávány, ale nejsou uznávána, ale respektive nejsou příliš frekventována, a to jsou práva televizních vysílatelů. Tedy to je právo vysílatele k obsahu svého vysílání. Jako příklad vám dám to, asi je to nejasně vidět na příkladu, když jsou sportovní bary nebo pivní bary, sportovní bary, či jak se jim říká, kde jsou umístěny televize a tam se v případě jakých světových šampionátů ve fotbale shromáždí nejrůznější lidé, kteří popíjí 6, 5, 10, 5, 15 za večer a pozorují ten mač, a proto tam také jsou. A ti vlastně profitují, jako řekl bych na tom vysílateli, který hradí za ten šampionát, za ta přenosová práva neuvěřitelné peníze, a v tomto případě i jiných by měl mít nárok oproti tomu šéfovi toho pohostinství, který tam tedy tak toto vysílání používal, aby mu hradil nějakou část. Ta práva jsou poměrně, tady znovu říkám, nefrekventovaná v západní tedy polovině Evropy, jsou frekventovanější daleko víc, protože už se začínají přelevat do internetu, a o tom snad za chvíli. Takže to jsou tedy práva televizních vysílatelů. A potom máme ještě dál práv příbuzných, což jsou práva třeba zhotovitele databáze a tak dále, a tak dále. Tedy ten, který je ten telefonní seznam, vlastně, o kterém jsem hovořil, ten, který je to člověk, který zhotoví tu databázi, který ji vytvoří a věnuje do toho nějakou energii, a potom tedy má právo na ochranu tedy té své investice. Nyní dorážím tedy k jedné důležité části, a to, která se jmenuje práva nakladatelů, která jsou poměrně chudinká, a to už vlastně padám tak do vašeho předmětu, který tady studujete, konec konců v přeneseném slova významu. A ta práva těch knižních nakladatelů jsou na rozdíl od německé úpravy poměrně chudá. Ten nakladatel má podle autorského zákona tady právo na svůj podíl z tzv. Reprografie, to je ta věc, která se společnosti líbí nejméně, a mám rozhodně taky, to je ten výběr těch paušálních neadresných odměn, skopírování děl bez rozlišení a z dovozu reprografických zařízení, a z toho nakladatelé mají právo na 40%, protože pochopitelně, když se kopírují ta díla, tak jim uniká tedy výnos, protože ta díla se prodávají normálně tak, jak by se prodávat měly. A proto mají těch svých 40%, a to je jediné právo nakladatele. Já to říkám ale především z toho důvodu, že
vlastně ta ochrana investice je tam poměrně miniaturní, že v těch západních, hlavně v Německu, autorskoprávní úprava, ta práva toho nakladatele jsou daleko větší a především se projevují v tom, že ten nakladatel, pokud něco vydá poprvé, tak tomu má určitá práva, protože když to vydal poprvé, tak do toho musel nainvestovat do nějakého rizika a prostě poté další vydání znamená to, že i on k němu musí dát svolení. To konec konců poznáte, nyní, když se třeba podíváte na nepřesné údaje copyright v kroužku, tak to, jenom byste viděli, to z hlediska autorského práva nemá vůbec žádný význam, to má význam v tom anglosaském systému, a tady to nějak tak historicky přetrvává. A je tam copyright Michal Vývek a pod tím je další C dneska v závorce a tam je, jak se jmenuje teď to nakladatelství, když není Petrov, ale náš dům, nebo to? Jo, no, děkuju. A tam najdete to také v kroužku a to znamená, že to vydal poprvé. Ale vůbec to nemá žádný dopad. Jestliže si koupíte překlad Tomase Manna, doktora Faustuse, tak tam uvidíte copyright Thomas Mann a dědicové, pod tím máte copyright překladatele, třeba Hanuš Karlach, a pod tím máte další copyright a tam bude napsáno Rowold, Hamburg, 1951. A to znamená, že tam to poprvé šlo. A to znamená, že ten nakladatel je chráněn podle německého práva. Tak, teď tedy skočím přímo po hlavě do té úpravy a do toho bodu, odkud jsem vlastně začal, který je teda největší slabinou, to si řekneme, otevření toho autorského práva, to je tedy ta vlastní definice těch toho, co je autorským dílem. Ta definice je velice matematická, myslím si, že je dobré znát, a je to zajímavé, jak jsme matematika dokáže vstoupit tak abstraktně přes nějakou, jakým je autorské právo bezpochybně. A je to takový prvních tří množin, tří podmínek, a to autorské dílo musí splňovat všechny tři. Za prvé, je tam taková formulace, která trošku zaváží, se říká v paragrafu 2, odstavec 1, že se musí jednat o dílo literární a jiné dílo umělecké nebo dílo vědecké. A mě taková ta podivnost, že člověk řekne, ne dílo literární a jiné dílo umělecké, to by mělo být spíše opačně, vidíte, tak to je to. A je to mimochodem to dědictví u těch zákonníků, víte, autorských zákonů z té první republiky, že tam to ještě takhle bylo. Dokonce si myslím, že to takhle tam bylo i v roce 1896. A já jsem zrovna říkal, když jsem sem přišel, že Brně učí největší kapacita asi na autorské právo, pan profesor Telec Ivo na právnické fakultě, a ten vydal takovou tlustou vychlice spolu se svým kolegou Tůmou a tam se tím touhletou přesmyčkou zaobírá asi na 5 stránkách. Já vám doporučuji, abyste si to přečetli, je to nesmírně zajímavá polemika. Proč to dílo literární jakoby uvedeno na prvním místě, když by tam správně z hlediska pořadí důležitostí mělo být obecnější, tedy dílo umělecké. Takže znovu opakuji, první znak je, že to musí být dílo literární, ne dílo umělecké nebo dílo vědecké. Druhý znak je ten, že to musí být výsledek jedinečné tvůrčí činnosti autora. A třetí znak je to, že to dílo musí být zjeveno v podobě, která je objektivně vnímatelná. A to je nejjednodušší znak, protože si řekněme, že to stačí prostě, aby to dílo bylo prosloveno. Musí být ani fixováno nějaký hmotný substrát a to stačí k naplnění této definice. Velké problémy a potíže jsou pochopitelné s těmi prvními znaky. Otevřeně vám říkám, že v těch hraničních případech se často vykládají, aplikují velice těžce. Ten jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora, to znamená, že to je autorské dílo nezaměnitelné, statisticky jedinečné, nezaměnitelné s nějakým druhým dílem a v případě, že je zaměnitelné, tak jak říká právní teorie, tak se v jednom případě musí jednat o plagiát. Nejsložitější však, domnívám se, je to první kritérium, by to na první pohled vypadá jednoduše, a to je to kritérium, že musí to dílo, už opakuji po třetí, a myslím, že dobře, že opakuji, je dílem literární nebo jiným dílem umělecké. To je velké potíž, protože jakým způsobem rozeznáte dílo umělecké v těch hraničních případech? Malý, malá otázka, jestli vezmete dnešní Lidové noviny, díváte se do dnešních Lidových novin, tak tady je na první stránce
Článek Zatočme s otrokáři žádá Brusel i Čechy. Otázka zní, je to autorské dílo? Nebo to autorské dílo není? Já se domnívám, že to autorské dílo není, že to je pouhá publicistika. Tam ten autor používá slov jenom proto, aby popsal, co se dělo v Bruselu a v Čechách ohledně toho téma. Jestli se podíváme na zadní stranu, zjistíme, že tady má svůj oblíbený sloupek, jako esej snad, já Rejžek, jak jsem byl zvolen. A já rychle, protože vám mám času, skočím k tomu výkladu. A ten výklad je v tom, že tedy jde o formu. Jestliže tedy to díl, nebo jiný díl, má nějakou formu, a jestliže tu formu má, tak je to díl, jestliže tu formu nemá uznávanou uměleckou, tak není dílem. To znamená, že tu formu, jestliže máme zjistit, jaká je, tak musíme se střemhlav přemístit do úplně jiných oborů, než jsou obory právní, a to je to pěkné, musíme tedy zjišťovat, jaké existují umělecké formy, umělecké uznané podoby, proto tedy, aby jsme zjistili, že tedy se jedná o dílo umělecké. Potrhuji, že to dílo, to ten požadavek, to, aby to dílo bylo umělecké, nemá nic, a to ani náhodou, společného s nějakým, jaksi s nějakou kvalitou, nebo kdysi, jak se říkalo, za komunistů, se společenskou záslužností, tenkrát se posuzovalo u těch autorských děl společenská záslužnost, to se tomu jsem říkal ještě trošku jinak, a podle toho se v kolektivní správě bodovala. Byla to taková legrace, jste moc mladí a asi tady nejsou žádný starší ročníky, tak jedno ještě za komunistů, bylo to dílo myslím dnešního ministra vnitra, vyšel článek Cosa Nostra, což myslel pochopitelně pan autor Osu, a tam popisoval, jak se tam bodují jednotlivá ta díla podle té společenské záslužnosti, což mimochodem bylo zároveň změněno v tom autorském právu, tam to bylo přímo zakódováno, to byl ten starý zákon 35-65 sbírky, a jak tam prostě pod tlakem doktrinálně komunistických kruhů dostal autor symfonie na oslavu Lenina 1000 bodů a Ivan Mládek dostal za píseň Brno je zlatá loď, za děvčaty z Brna choď a tak dále, půl bodu. Protože to nebylo společensky záslužný, já? Tak prosím vás, tohleto ovšem z toho úplně zmizelo a nelze to tedy skutečně a ani náhodou v žádném případě zaměňovat. Tedy jde o formu a o tu jde i v případě díla vědeckého. A co se týká díla vědeckého, tak potrhneme to, že to dílo vědecké z hlediska autorského práva ne, vůbec není podstatné v tom, zda vyřeší nějaký vědecký problém nebo něco takového, jde o to, že je napsáno v nějaké formě. Pokud vyřeší nějaký problém, tak je chráněno jinými právními předpisy, o kterých jsem tady pár slov prohodil. Takže to jsou tři základní znaky. Nicméně, pokud by byly sami o sobě ty tři základní znaky, tak to by tedy bylo hodně málo, že ano? A proto ten autorský zákon si pomáhá, nebo nám pomáhá, když to řeknu v plurálu, tak, že příkladno vypočítává jednotlivé druhy těch autorských děl, aby o nich nebylo pochybnost. Pouze příkladno. Takže se zde dočtete, že zejména je to dílo hudební, dílo dramatické, dílo hudebně dramatické a tak dále, a tak dále. Dokonce je tam dílo pantomimické. To znamená, to jsou druhy děl, u kterých není zapotřebí pochybovat. Ta matematika, o které jsem mluvil v úvodu, je vyjádřena v posledním odstavci, paragrafu 2, odstavci 6, kde říká, co není autorským dílem, jde tedy o negativní vymezení. A říká, že to není zejména námět díla sám o sobě, denní zpráva, myšlenka, postup, princip, graf, matematická rovnice a tak dále, a tak dále. To tedy není. A tady se dostáváme vlastně u toho, když vidíte, že to není nápad, se najednou dostáváme na pole nekalosoutěžních právních předpisů, protože jestliže někdo někomu okopíruje nápad, byť je ten nápad obsažen v nějakém autorském díle, tak není postižitelný jako plagiátor podle autorského práva, ale je postižen podle nekalosoutěžních právních předpisů. Příklad, vnímám takové podrobnosti, že možná jsou zajímavé. Pál Kohout přišel před 30 lety na výborný nápad, a sice na ten nápad, že zkrátí, respektive zásadním způsobem upraví Stráno z Beržeraku. Stráno z Beržeraku ve své původní podobě má 18 solistických rolí, ve
takže žádná menší divadla se nemohou hrát, protože se jim těch 18 postav, kdyby ty herce měli na scénu. Pavel Kohout vlastně, řekl bych, spojil některé postavy a vyvedl toho Syrána do podoby, kde máte Syrána, Roxanu a tak dále, tak dále. A další tři postavy, a udělal to tak geniálně, protože Pavel Kohout je především geniální adaptátor, že to na tom ještě funguje, a v západní Evropě, ještě pochopitelně za minulého režimu, se to hrálo o 106, protože všechna malá divadla potom sahala a v té straně napsané, takhle to budeme hrát, nikdy jsme tady si ráno nehráli. A po revoluci přišel Jakub Špalek, respektive jeho kolega, už mám teď se můžu zpom hlavica, a udělali vlastně přesně to. Nicméně, aby se vyhnuli těmto problémům, tak použil úplně jiný překlad než Pavel Kohout, ten použil jsem překlad Jindřicha Pokorného, oni si vzali pěkně Sergeje Plickýho, který ještě navíc není chráněn, jak se k tomu zále dostaneme. A udělali to a sepnuli ty postavy velice obdobným způsobem jako Pavel Kohout, a ten se strašně rozčil, když to zjistil, a divadlo Kašpar, a chtěl žalovat na Špalka divadlo Kašpar za plagiátorství. A říkám to celé, protože to není na to plagiátorství, protože oni vlastně z toho textu, toho Kohouta, té adaptace, pánové neužili ani jednu větu, měli jiný překlad, prostě použili nám toho nápadu. To znamená, že potom by tedy za ukradení toho nápadu, pokud to ukradení šlo, že se to nesoudilo, byl postižen ten Špalek s ním hlavicou podle nekalo soutěžních předpisů. Dobře. Takže to je tedy, nebo špatně taky, že jo? To je tedy ta úprava, to poznání toho autorského práva s tím, že jsou tam ještě dvě veliké slabiny. První slabina, která tam je, je dvojí definice díla fotografického. Jednak je tam v odstavci 1 napsáno, že a v tom výčtu, v tom případném výčtu, že tím autorským dílem je také dílo fotografické. A potom se ovšem v odstavci 2 dočteme, že fotografie se považuje za dílo, jako by za druhé dílo, dal by se říct, v případě, že je autorovým vlastním duševním výtvorem. Tato definice byla převzatá z komunitárního práva a v praxi to potrhuji, je zcela nedostačující. Tam totiž v tom odstavci 2, kde je mimochodem umístěný software jako autorské dílo, který má stejnou kvalifikaci, tak tam není přítomno žádné jiné kritérium. To znamená, že skutečně postačuje to, aby fotografie byla vlastním duševním výtvorem. No, a to si myslím, že ani nemusím pokračovat dál v té vysokoškoláci a tedy říci tomto, co vlastně, jaká je fotografie, aby jsme se to snažili vymezit negativně, která není vlastním duševním výtvorem, to si skutečně netroufám říci. Kolega Telec ve zmíněné publikaci tomu věnuje 30 stran, doporučuji vám to před nastudování. A dochází tam velice stručně k závěru, že asi nejsou tedy autorským dílem ty fotografie, které mají řemeslný charakter, kdy se fotí třeba stavba z důvodu nějaké stavební dokumentace a tam se to prostě postaví ten foťák na stativ a teď se to vyfotí za pomoci všech možných technických vymožeností, aby to bylo co nejostřejší, takže to asi tedy ta fotografie není. Nicméně problém spočívá v tom, že jestliže existuje tato definice, tak si řekněme, že to asi ta fotografie tím autorským dílem bude v případě fotografií dovolené, že určitě možný tedy, a dneska mám to akorát skoro každý se snaží, horu se svojí manželkou a se psem zabrat nějakým úhlem pod nějakým nasvícením, tak aby to vypadalo pěkně, no asi bude vlastně duševní výkon. A tedy to vlastně je velice nemilé v té praxi, protože to má nějaké konsekvence a naznačuje to jakoby směr toho autorského práva vůbec, prognostikuji, možná ale přesně, v tom smyslu, že existují, a to existují dnes, extenzivní výklady toho, co je autorským dílem, ale jenom zjistíte, že autorským dílem všecko, co si dokážete představit, co má jenom jedinou vlastnost, že to je nehmotné. A takových lidí je spousty, kteří to tvrdí a pochopitelně to sebou přináší nemalé konsekvence, které si dokážete představit.
Dalším problémem, a už skončím s problémy u tedy bodu, co je autorské dílo. Dalším problémem je to, že to autorské dílo, a to snad vyplývá z toho, co jsem říkal, existuje objektivně, protože ta kritéria jsou objektivní a nikdo se nemůže s někým dílem nějaké smlouvy dohodnout, že se autorským dílem, když podle těchto objektivních kritérií autorským dílem není. To znamená, že jestliže budu vyrábět cvičky a udělám s vámi, a já budu nadšen z těch svých cviček, jak je krásně budu vyrábět a budu kvalitní a neroztrhnutelné a budu na ně tak hrd, že budu přesvědčen o tom, že jsou autorská díla. S vámi uděláme to sobě radarem smlouvu na ty své cvičky a řeknu, hele, prosím vás, ale já tam chci napsáno, že to je autorské dílo, ale nevybojíte pochopitelně, je to tam napsáno, tak tím se nestávají ty cvičky autorským dílem. Prostě jde o objektivní kritéria a k tomu přisedal všem tedy to B. A to B znamená, že v pochybnostech může o díle, zda je dílem nebo nedílem, stanovit a rozhodnout pouze soud. A jak jistě tuší, tak těch posudků není mnoho, protože souzení je dlouhé a většinou se to těm stranám nehodí, aby se o to soudili. Tak, teď tedy bych mohl o tomto tématu povídat velice dlouho, nicméně se chci dostat hlavně k těm věcem, které tuším vás zajímají. A je 17.18, teda 17 hodin 18 minut. A vlastně přejdu tedy k těm druhům majetkových práv, o kterých jsem tady hovořil, ale předtím ještě předsadím to, že to, že vlastně u nehmotných statků, a to je často matoucí, jde především o zcela normální vlastnictví. A to právě mate spoustu lidí, kteří pracují s autorským právem, nebo na ně narazí. A sice, když si myslí, co to tady je, co to je za regresy, překážky, co to je za nesmysly, tedy smíšně řečeno, ten původ, stejně jako v tom 19. století takového, nebo důvod, proč ten autorský zákon existuje, je jenom ochrana vlastnictví. A to vlastnictví, jak jsem říkal na začátku, ovšem je nehmotného charakteru a má další dvě nepříjemné nebo příjemné vlastnosti. Ta první vlastnost je ta, že je donekonečná kopírovatelné a to bez újmy na své podstaty. A tedy nese to sebou strašlivé zjištění pro mnohé lidi a sice to, že každá ta kopie je ve vlastnictví toho autora. A jestliže tedy řekne ten autorský zákon, že to mnohokrát říká, že jsou určité druhy volných užití, kdy se nikdo nemusí toho autora vůbec ptát na to, jestli to dílo smí užít, tak se jedná o normální vyvlastnění. Tak jako známe vyvlastnění z občanského zákoníku, tak stejně tak se vyvlastní autorské právo autora k jeho dílu v některých odůvodněných případech. Takže to je věc, která pochopitelně je velice složitá, a je otázka, byť bych to měl říkat nakonec, jakým způsobem se společnost jakoby postaví a Evropa a svět k tomu, zdali bude vyvlastňovat víc a víc, vše vyvlastněno hodně, protože je k tomu tlačena obecnou populací, která nechce o autorském právu ani slyšet, anebo zavrhne vyvlastňování jako funguje, řekne, že všechno se má licencovat a to sebou pochopitelně přináší některé konsekvence, a nebo vůbec, a to je takový ten hraniční případ, který tedy podle mého soudu hraničil s určitou stupněm civilizace, je, že vůbec to autorský právo neznává. No, tak to jsou spíš takové jaksi nápady, bohužel chmurné, alespoň pro mě do budoucna. Nicméně znovu opakuju, jedná se o vlastnické právo, o vlastnické právo je ke všem kopiím, a ta autorská díla jsou kopírovatelná do nekonečna, bez újmy na své podstatě. Odtud konec konců název anglických kodexů na toto téma, které zní copyright, právo ke kopírování. To, co přecházím teda k druhým užitím velice rychle, to, co je těch užití jaksi složité, málo pochopitelné, je, že zcela skružují, jako bych řekl, jakoukoliv disponenci s tím autorským dílem. To znamená, že jestliže někdo nakládá s tím dílem jakýmkoliv způsobem, tak to musí mít svolení od autora. Dokonce v jednom případě jde o nakládání s dílem, které ještě není vyloženě sdělováním díla veřejnosti, ale je prvním předstupněm pro to, aby se tak stalo. A to je tzv. Rozmnožování. To znamená, že jestliže nakladatel vydává knihu,
tak potřebuje získat od autora licenci k druhu majetkových práv, za prvé rozmnožování, za druhé rozšiřování a za třetí, pokud od něj chce, je oprávnění k tomu, aby poskytoval veřejnosti služby tím, že dílo bude stahováno z internetu, oprávnění k stahování díla z internetu podle paragrafu 18 odstavec autorského zákona. Tedy znova říkám, je to takový jakoby přesně vymodelovaný kruh, kde na rozdíl od toho předchozího zákona je zapotřebí s každým, tedy druhém užití počítat a každý ke každému druhu užití musí ten autor dát svolení v licenční smlouvě. Teď, co se týká tedy těch druhů majetkových práv, ty jsem vám tady vyjmenoval a vedle toho tedy nutno říci, abych prodloužil to, co už jsem říkal, nebo dovysvětlil, že tedy pokud se týká toho vyvlastnění, tak v autorském právu se tomu říká tzv. Volná užití. A ta volná užití jsou tedy v tom smyslu popsána, že jde o ta vyvlastnění ve dvou komponentech, ve dvou segmentech. První to vyvlastnění těch autorských práv je bez náhrady a druhé je vyvlastnění autorských práv s náhradou. To vyvlastnění těch autorských práv bez náhrady, toho je celá řada, a to je třeba citace podle paragrafu 1.30, kdy je možné, aby kdokoliv citoval, ovšem za dodržení těch podmínek, které jsou v paragrafu 1.30, z děl jiných autorů nepotřebuje k tomu svolení, ale autor za ty citace potom nedostane úplně náhradu. Stejně tak dalším příkladem je to, že autor nedostane náhradu, když je jeho dílo užito nejrůznějším způsobem ve zpravodajství, při občanských obřadech, a je tady toho prostě spoustu. Přečtěte si, je to poměrně zajímavé. Tak to je tedy první případ, kde tedy jde o volné užití bez náhrady. A potom jsou další druhy volných užití, které jsou s náhradou. A to je to, o čem se vede největší a celkem oprávněná diskuze. To, tedy užití, kde se vyvlastňuje za náhradu, tedy volné užití s náhradou, je především v oblasti kopírování děl pro osobní potřebu. Tedy kopírovat díla pro osobní potřebu dnes je možné nejrůznějším způsobem, jestli si to dokážete představit. A rozlamuje se to na dva segmenty zvláštní, které tedy jeden se nazývá tedy klasické, naší hantýrce, klasické kopírování děl pro osobní potřebu, a druhý segment se nazývá reprografie. V tom prvním případě jde o to, že každý má právo ve svém soukromí si kopírovat dílo pro svoji osobní potřebu, jakýmkoliv způsobem. A pozor, je tady jedna velká výjimka, málo se o tom hovoří, a ta výjimka, na rozdíl tedy od německého práva, spočívá v tom, že tento zákon, náš autorský zákon, nebere ohled na legálnost zdroje. Poslouchejte prosím dobře, protože to, co o tom často píšu novinách, to jsou úplné nesmysly. To znamená, že jestliže existuje nelegální server, a z toho nelegálního serveru, i když to ví ten osobní uživatel, si stáhne filmy na svěráka Koliu, nebo já nevím co všechno, další filmy se dneska stahujou velice často, to víte, nebo díla hudební, a on ví, ta fyzická osoba, že jde o nelegální server, a stáhne si to pro osobní potřebu a nepostupuje to někomu dalšímu, k tomu se hned vystředátím, tak je to užití pro osobní potřebu a nepotřebuje k tomu jakýkoliv další souhlas a nemůže být ani žádným způsobem v úzovkách pronásledován, že to udělal tedy z nelegálního zdroje. Všem to, co se stává, to jsou takzvané torrenty nebo peer-to-peer sdělování obsahu, je to, že ten uživatel pro osobní potřebu, ten, kdo si to stáhne pro osobní potřebu, to postupuje někomu další. Nyní si dostáváme další v úvozovkách slabině toho autorského zákona, které, vracím vaši pozornost tomu, co jsem říkal, není, znovu říkám, exaktní disciplínou, ale to je disciplína empirická,
Je to, když se podíváte, že se píše sdělování veřejnosti, a já tady říkám, pošle to dalším, a to je vlastně, bych dořekl sdělování veřejnosti a tak dále, a tak dále, tak si všimněme, že na rozdíl od německého autorského zákona, a ocituji, protože na nejbližší konec konců, nenajdete v autorském zákoně, kdo je ta veřejnost, jakým způsobem se definuje ta veřejnost. Protože odtud je, znovu říkám, sdělování díla veřejnost. Kdo to je ta veřejnost? A autoři tedy v Německu to mají rozhodně snaží. A tuto odpověď vlastně nenajdete v tom autorském zákonu. Stejně tak se často hauzíluje, promiňte mi ten výraz, nejrůznějšími termíny. V autorském zákoně se říká uživatel, někde je uživatel. Tedy uživatel, prosím vás, to není ten, kdo si to dílo užívá. Ale to je ten, kdo sděluje to dílo veřejnosti. To ještě budu pochopitelně hovořit. A to je uživatel. Ten, kdo sedí v kině, promiňte mi ten jaksi jednoduchý příklad, a sleduje film, Harry Potter nebo cokoliv jiného, tak to je konzument. A ten provozovatel toho kina, to je uživatel toho autorského dílu. Tak pozor na záměr. A co se týká té veřejnosti, tak teď to možná bude trošku humorné, ale spíš asi ne. A sice ten pojem veřejnosti je vlastně držený judikátem, který je z roku asi 88, který ovšem sebe nic komunistického nemá, z té ideologie. A ten rozlišuje, kde ta veřejnost začíná a končí, jak začíná ta sféra toho, té osobní potřeby. A vlastně je to totéž, co říká ten německý autorský zákon. A říká, že jestliže někdo dílo užívá, závodce konzumuje pro svoji osobní potřebu a spolu s ním to dílo užívá, závodce konzumuje buď jeho rodina, nebo účastníci domácnosti, nebo osoby přátelskými svazky spjaté s tím, kdo to dílo stáhnul, takže to za tu veřejnost není považováno a že ta veřejnost začíná přesně zatím. Tedy mám takový otřepaný příklad, který aspoň tedy mé studenty vždycky jaksi některé pobaví a některé rozpláče. Jestli si představíte, že vyrazíte na čundr, máte kytary, jste kamarádi, sednete si k ovni, pijete alkoholické nápoje a hrajete na kytary, Karla Kryla, ten je právě pochopitelný. Musíš se také vrátit. A je vám to, tak takhle, když sedíte v tomto kroužku přátelském, tak pochopitelně se nejedná o vzdělování veřejnosti, protože ti, kteří hrají na kytaru, by to hráli publiku, což jsou ty jeho kamarádi. Ale v momentě, kdy se od druhého ohně zdvihne skupina lidí, kterým se to zpívání líbí a který vůbec nezná, kdy ten, kdo hraje na tu kytaru, a přisedne si k tomu ohni a začne skupit poslouchat a prospěvovat, anebo neprospěvat, tak se okamžitě tedy z této produkce stává produkce veřejná. Ten okamžik se poučený člen z té původní skupiny odebírá telefon nebo mobil a volá do osy, aby zjistil sazebník, řekne, že to je za 200 korun a vybere teda ty chlapce, který se přisedli a potom to pošle s loděnkou do osy. Takže to je pochopitelně přitažené do vlasy, ale jako když se to takhle vezme do slova, ale písmena skutečně tak je. A odtud tedy jsou ty problémy, jak si s těmi peer-to-peer a s těmi torrenty. V momentě, kdy si stáhnete něco z toho nelegálního zdroje, promiňte, tak je to stažení pro osobní potřebu. V momentě ovšem, kdy to nekontrolovatelně nebo kontrolovatelně posíláte jiným osobám, kterým vůbec neznáte a se kterými jenom sdílíte obsah vašeho počítače, tak se dostáváte do deliktu podle autorského práva. A tedy, jelikož si obecně populace stahuje pro osobní potřebu spousty autorských děl a kopíruje na kopírkách, nebo je kopíruje doma, dneska už to žádný problém není, skener má každý druhý, tak proto se platí ty náhradní odměny. A ty náhradní odměny, které jsou solí očí populace, jsou stanoveny vyhláškou ministerstva kultury jejich výše a potrhují, že vycházejí z principu tedy paušálnosti a solidarity. Protože pochopitelně nikdo neví, kdo si co doma kopíruje, pro osobní potřebu nikdo nesmí vstupovat do
sféry osobního soukromí, a proto byl přijat tento způsob, který tedy převládá v Evropské unii. A to jsou ty poplatky, které se platí v ceně nosičů, přístrojů, které se platí z každé kopie bez ohledu na to, jestli kopírujete svůj vlastní diplom, nebo je to nějaké skriptu nebo cokoliv jiného, co je autorským právem nebo není, protože nikdo není schopen na tom konci rozlišovat, a proto platí všichni málo a solidárně. Já rozumím tomu, že to obecně, jak se společnost dráždí, nemyslím si, že to jsou tam tak velký peníze, ale jako, jak jsem už říkal na začátku, je možné přemýšlet o jiných principech, jak na to jít. V Anglii se třeba licencují. Kopírování, kopírka se normálně licencují. A stejně to skončí u takového druhu neadresnosti, protože to nějak objektivně není. A nebo tedy, jako jistě si dokážeme představit, že to autorské právo se vlastně ještě dál, a bez náhrady, a co si to sebou přinese, a o tom můžeme dobře diskutovat. Ovšem těch druhů, těch náhradních kopií je daleko více, a vy asi tušíte, kam mířím. A mířím tedy ke knihovnám, a knihovny jsou nesmírně zajímavá věc. A knihovny od novely v roce 2006 platí, ale ne, on nýbrž český stát to platí za ně náhradní odměny za každou výpůjčku, ale za každou výpůjčku absenční, za prezenční výpůjčku se neplatí. Ten poplatek je 0,5 koruny, to znamená 50 za jednu výpůjčku. A jenom pro vaši informaci, ta masa těch poplatků, když se sešli, že ten český stát zaplatí, tak je to 23 milionů. A těchto 23 milionů se rozlišuje, k tomu se hned také dostanu, mezi autory, a to mezi autory slovesných děl, neposlední řadě mezi autory výtvarných děl. A toto tedy platí český stát, a je to v souladu se směrnicí o informační společnosti, která říká, že pokud tedy stát, jakože ano, a jakože každý stát povoluje veřejné půjčování o veřejných knihovnách, takže pochopitelně dochází k tomu, že výnosy, a tady je ochrana knihkupců, mimochodem, byť není jasně úplně vyjádřena, je to negativní ochrana těch nakladatelů, tak tam dochází k tomu, že pochopitelně čím více knihy půjčují, tak tím se méně prodávají v obchodech a zaplatí se jenom jednou, a z toho vychází velice stručně řečeno tato náhradní odměna. Ta náhradní odměna mimochodem musí být podle té směrnice o informační společnosti autorům přiznána, na státech se nechá vyučili jejich výši, a může být také poskytnuta nakladatelům. V naší, tedy současné úpravě, žádná náhrada vůči nakladatelům neexistuje. Já si domnívám, že by měla být, protože nakladatelům obecně, tak se k tomu možná, pokud se dovolí, dostaneme dál, hrozí krach, ne všem naštěstí. No a teď, když tedy půjdu dál, tak vaše logická otázka, teď už skutečně zkracuji, protože 17.35 zní, a co pak, že se s těmi penězi děje? To je taková obvyklá, oprávněná otázka. Teď konec konců ona tak oprávněná není, no, protože to jsou peníze autorů a vlastně nejde o žádné veřejné prostředky, jsou to odměny autorů, stručně řečeno. Nicméně, jelikož vládne kolektivní správu, a které se také nedostanu, druh transparentnost, víte transparentnosti, a bude ještě posílen v rámci nové úpravy komunitárního práva, která se chystá, tak si myslím, že té transparentnosti, že to není tak platné o tom tady pohovořit. A sice ta, aspoň ta reprografie, která má nejbližší, která ta množina, která se rozděluje kolektivním právcem, v tomto případě Delia, si to tedy představte, ta se stéká ze tří množin. A mluvím tedy znovu o náhradních, neadresních odměnách. Jsou neadresné v tom svém vzdělí, protože pochopitelně nikdo neví, co se na té kopírce kopíruje, nikdo neví, co si někdo kopíruje doma, a tak dále, a tak dále. Tak ta neadresnost, a ta adresnost už nikdo nepředstavuje, vlastně ty tři neadresné zdroje se slévají jedna ze čtyř. Jedna z půjčování knihovnách z těch náhradních odměn, který platí český stát, jedna z provozu kopírovacích zařízení, jedna z poplatků za dovoz kopírovacích strojů a jedna z náhradních nosičů, z náhradních odměn vybraných nosičů a náhradních odměn vybraných z přístrojů.
Mochám ty nosiče, DVDčka a podobně byly kdysi doménou. Tedy jak si vydělili si peníze jenom kvůli hudbě, ale teď je vidět, že ta slovesná díla se tam silně začala přelévat. Doufám, že nám zůstane často jen problematiku e-book. A tyto čtyři zdroje se, stručně řečeno, stečou do Dilie, a vedle toho existuje v Dili databáze českých podkruhů děl a českých autorů. A jenom pro vaši představu jsem si to tady vyjel. Jsem to tady zrovna tam, ale jsem si to položil. Takže počet autorů zastupovaných registrovaných děl je 3314 a počet evidovaných děl, a tam jsou i audiovizuální děla, je 228482. Je to včetně dědiců, tady udělám menší odbočku, protože jsme tady promluvili tady o kapitole, která studenty velice zajímá, to je kapitole, jako vlastně ta majetková práva autorská trvají, tedy když se z nich stanou volná díla, a to asi všichni znáte, že to je 70 let po smrti autora. Dříve to bylo 50, právě od toho 1.12.2000 se to změnilo na 70, tak je to celé Evropské unii. Pro zajímavost, ta americká úprava to úplně má jinak, je to velice obdobné, ale zásadně to počítalo zveřejnění těch dělaného smrti těch autorů. Zde si jistě dokážete představit tu agendu třeba detektivní, kterou my vedeme, v tom smyslu, aby jsme tedy znali dědice všech těch autorů, kteří umřeli. Karel Čapek pro případ přestal být chráněn před rokem, vlastně na konci roku 2009, říkám-li to správně, a ten měl v posledních letech 14 dědiců. Těch 14 dědiců byly v různých malých procentech, větších a větších procentech, a všechny, když se uváděl nějaká divadelní hra hodně, tak museli s tím souhlasit a oni, jak si byli takový ochránci toho odkazu Karla Čapka, takže nedovolili v hrách Karla Čapka škrtnout ani slovo. Jestli jste četli této premiéře Roberta Voznalice Makropolos v Praze, to tak to by v životě nebyla, že jo? Kdyby byl Karel Čapek ještě chráněn, protože kolega Wilson, který ho velice dobře znám, tento prostě zrycal a velice pěkně, takovým způsobem, že z toho textu zůstala jedna čtvrtina, že jo? No a o mistro Veloši Janáčkovi, já už úpravu věci Makropolos zbožňuji, a to tady neříkám, protože jsem brně už vůbec neironicky. No tak to je skvělá úprava toho Karla Čapka, ten Karel Čapek mu to tenkrát upadli na živo ještě, že to je jasný. No, takže ta agenda ohledně tedy těch dědiců je děsivá, není jednoduchá, nicméně se to za vynaložení veškerého úsilí daří docela v poslední době. A ty dědicové jsou taky tam v té evidenci, protože ta díla jsou chráněna a protože ty odměny potom směří proti, ne proti nim, ale k nim. No, a potom se to dělá tím způsobem, že na jednu straně jsou evidovaná díla, na druhé straně je nějaká suma, rozúčtovává se to jednou ročně, a prostřed stojí rozúčtovací řád, který vám doporučuji ke studiu na internetových stránkách www.delia.cz, tam je to všechno napsáno, jak se to dělá, a tam se ke každému dílu, druhu díla přiřazují nějaké body, a jsou tam různá kritéria, vyjmu jedno, vědecká díla dostávají třikrát tolik než díla krásné literatury a z toho hlediska a z toho důvodu, že statisticky je zcela jasně zjištěno, že vědecká díla se kopírují daleko víc než krásná literatura. Ja. Mají trojnásobek a teď se to všechno, ta díla se obodují a zjistí se počet bodů, který se vztahuje ke všem těm evidovaným dílům a ten počet bodů, ta suma se vynásobí počtem bodů. To jsou ty body, vzpomeňte se, jak jsem mluvil o té ose, kdysi, že se přidělovaly podle té společenské záslužnosti, to už nestane. Tedy znova sumace se vydělí těch peněz sumací bodů a vznikne tím pádem cena jednoho bodu a zpětně se přiřadí ty body těm jednotlivým dílům a potom potažmo k těm autorům nebo dědicům a z toho vznikne ta náhradní hodina, která se jednou za rok vyplatí. Domnívám se, že to je řešení spravedlivé, že tedy, pokud tedy ještě budou existovat ty náhradní odměny a že ten rozúčtovací řád už je doveden do takové dokonalosti, že tedy z dáto informačního systému všechny ty algoritmy je tedy složitá, ale je to spravedlivé. S tím, že třeba co se týká těch knihoven, tak připravujeme adresné rozúčtování v tom smyslu, že jsme jednali s Národní knihovnou a s dalšími knihovnami, aby nám vlastně dávali přehledy výpůjček od nějakého vzorku, a to chtějí především Angličané, kteří na nás tlačí z druhé strany,
tak, aby bylo rozúčtováno konkrétním autorům, tedy těm autorům, jejichž díla se půjčují. A tak by to mělo být brzy v Evropě, Angličani na to tlačí nejvíc, protože jistě tušíte, že potom, a to jsem tady neřekl, vlastně my máme reciproční smlouvy s celou Evropskou unii a se všemi státy Evropské unie a na základě reciprocity si některé peníze vyměňuje, to znamená, že na území České republiky zastupujeme i jejich autory. Tak. No. A nyní teda, když velice stručně, s tím, že jsem vynechal spousty věcí, které jsem si tady připravil, a toto je vykonáváno v rámci kolektivní správy, a ta kolektivní správa má monopolní rys, ve smyslu výběru těch náhradních odměn, ale v rámci kolektivní správy se nejenom vybírají neadresné náhradní odměny, ale také se licencuje, což je především doména OSI, protože ten systém kolektivního licencování, tedy hromadného licencování užití autorských děl, je nejvíce příkladem ze zákona úděl hudebních. A to všichni dobře znáte, a jde to od diskoték přes tancovačky až po představení, produkce, vážné hudby, koncertní činnost, kde se má nějaký sazebník a automaticky vybírá podle toho sazebníku, a to je licencování. To nejsou žádné náhradní odměny, prosím. Vybírá a pochopitelně zcela adresně podle seznamu děl, které se provozovaly, ať to byla diskotéka, tancovačka nebo koncert, vážné hudby, se tedy ty odměny dostávají k těm autorům. Je to teda veliké zjednodušení z toho důvodu, a v případě, že by to ta OSA nečinila, tak vlastně ten pořadatel té hudební produkce by musel si toho autora najít sám, což je nemyslitelné, nebo by musel si najít toho nositele, právě to můžou být agentury nebo nejrůznější hudební akladatele, když jsme ve světě hudby. Toto však neexistuje v žádném případě u tzv. Velkých práv, a tedy u práv, které jsou přítomné v divadle, a ta velká práva jsou u toho, se tak jmenují, že nejsou kolektivně spravovány. To znamená, že jestliže divadlo chce hrát nějakou divadelní hru a potřebuje získat licenci od konkrétního autora, tak se prostě musí najít a uzavřít si licenční smlouvu. A stejně tak to platí pro oblast nakladatelskou a stejně tak to platí pro oblast audiovizuální hry. Tam žádná kolektivní správa ve smyslu toho pravého licencování pro ten nejklasičtější druhý užití neexistuje. Pochopitelně autor může být zastoupen agenturou, třeba Dilia nebo Aura Content, anebo třeba obecným zmocněncem, tomu nikdo nebrání. A ten současný, abych již spěl k nějakému závěru, ale bude to závěr otevřený, ten současný problém, který existuje v novém tedy digitálním prostředí, chcete-li, zní, jakým způsobem vlastně do budoucna zajistit licencování slovesných děl ve vztahu k nejrůznějším druhům užití. A je to veliký problém. Protože znovu opakuji, jestliže nakladatel vydává slovesné dílo a získá si tu licenci od autora, tak je to jednodušší, než v momentě, kdy se rozhodne provozovatel internetového serveru, že poskytne veřejnosti 500 titulů ke stažení internetu, tedy v podobě elektronické knihy jako takové. Tak musí těch 500 titulů odlicencovat a je otázka, jak rychle to stihne a zda je to vůbec pro něj únosné. No a teď se dostávám k vaší branži a pochopitelně vedle toho existuje spoustu projektů, elektronických knihoven jako takových a jistě myslím, že jeden se jmenuje Europeana, nám říkal pan doktor Richter a všechno mi to popisoval už je dávno. A vedle toho tady vystrkuje tykladla Google s tím svým nápadem, že naskenuje vlastně veškerý knižní fond, především vysokých škol a pak půjde dál a dál. A šéfům knihoven se to pochopitelně některým velice líbí v tom smyslu, že by chtěli mít co nejvíce svého knihovního fondu na internetu, tak aby vlastně odpadla veškerá starost s fyzickým půjčováním knih, že se to naskenuje a tak dále a jistě jíte, že asi, ale to nevím, určitě nejpokročilejší je městská knihovna. Když si otevřete její portál, tak máte spoustu děl, které si můžete stáhnout a jsou to všechno díla volná. A teď jde o to, jakým způsobem, teď tady právě začíná taková ta velká mela, jak to bude,
a jakým způsobem se to bude provozovat dál, protože jednak jde o to odlicencování, ale nakonec nejde o to odlicencování, jde o další existenci těch nakladatelů, jejichž role je dost podstatná na knižním trhu, a tak třeba takový malý jako postranní efekt počívá v tom, že jestliže pan ředitel Řehák, a bych mu to jakkoliv zazlíval, tam dá ta volná díla, má tam Babičku a má tam celé dílo Karla Čapka, tak já nevím, jestli se najde nějaký nakladatel, který ještě to volné dílo vydá. Že se bude pochopitelně bát o to, jakým způsobem potom bude tedy jako to volné dílo realizovat na trhu, když bude k dispozici na nejrůznějších tedy internetových stránkách. No, nicméně, tady se dostáváme k termínu, který už je venku tedy velice používán. Já ho řeknu jaksi anglicky, omlouvám se za to, nemám anglicky rád, ale český ekvivalent příliš neexistuje. A to je teda out-of-printová tématika, to znamená, do jaké míry vlastně se při digitalizování knižního fondu bude zacházet s tituly, a jak se bude zacházet s tituly, které jsou out of print, ale ještě jsou chráněné. To znamená, jak jistě tušíte, ještě všichni tady máte angličtinu, out of print je to teda mimo, nejsou na trhu, jsou mimo tisk, nejsou k dosažení, a teď jde o to, zdali tedy je možné skenovat z knižního fondu, nebo to není možné skenovat z knižního fondu, a to jsou všechno otázky do budoucna. Dneska ty out of printy najdete jedně v jednom ustanovení, paragrafu 1.30, kde se říká o pravomoci knihoven, co se týká skenování knižního fondu nebo kopírování knižního fondu v případě, že ta původní kniha byla zničena a podobně. Na těch případů uvedeme několik. A na druhé straně tedy stojí ten Google, na třetí straně dneska stojí tedy ty servery, které to chtějí provozovat, tak je to www.knihy.cz, e-reading a mb a tak dále a tak dále. A teď je otázka, jako co s tím a jakým způsobem do toho budou vlastně tedy zakomponovány knihovny. To je velice důležité, protože správně by to mělo jít krok po kroku, ale domnívám se, že ta soustažnost tam nutně bude absentovat. A dostáváme se tedy k té problematice, která měla být obsažena v novele autorského zákona, a teď je o to, zdali tedy se připustí u toho elektronického stavování slovesných děl nebo stavování děl v elektronické podobě kolektivní správa ve smyslu toho licencování, tak jak to používá OSA, to znamená, že ten kolektivní správce to takhle všechno odlicencuje, a vlastně ať knihovna, která přenáší svůj knižní fond na internet, nebo nakladatel, který to tam dává, nebo ta zvláštní osoba, která to provozuje, to bez problémů bude mít odlicencováno, anebo zdali se zachová tedy ten dosavadní systém licencování, tedy těch licencování jako velkých práv, se všemi těmi obtížemi, které tady jsou. A vedle toho pochopitelně přichází v úvahu i model, který už jsem tady říkal, který je už takovou jaksi filozofující otázkou, nebo zase to prostě všechno vlastní, řekne se o to, že nestanou něco, basta fidle. Všechno, co je na internetu, je prostě volný, je to jako za socialismu celospolečenské vlastnictví, a jestli s ním každý dělá, co chce. Všimněte si toho, že to je otázka, která asi se v budoucnosti bude diskutovat, nejenom ve spojitosti s autorskými právy, ale všimněte si, jak na to internetu dochází k určitýmu přerodu, v tom smyslu, že především zpravodajské agentury, Reuters a já nebo všechno další, prostě protestují zásadně proti tomu, že to, co oni dávají na internet, tedy své zpravodajství, do kterého investovali, a jsme zpátky v tom anglickém, anglosaském systému práva, je prostě používaný všemi možnými vysílateli, všemi možnými osobami a veselé z něj profitují a přitom za něj vůbec nic neplatí. A to je ten krok toho Murdocha, který prohlásil, že to všechno spoplatní a tečka, nebo se mu do toho nechce a teď nikdo neví, co s tím. Takže já skutečně nevím, jako, jakým způsobem se to bude vyvíjet. A pochopitelně, že obecná populace bude tlačit na to, aby bylo zachováno to, co je dnes přítomno. A sice, že je všechno, co na internetu je zadarmo, vlastně fidle. Protože to je nejjednodušší řešení. Musím tedy v závěru ještě říct si dvě rychlé věci a potom tedy se těším na diskuzi s vámi. A sice jedna věc, která je ve spojení s tím, co jsem říkal, s tím licencování, je otázka tzv. Orphans works, tedy osiřelých děl nebo siročích děl.
To je otázka, která je velice důležitá, protože vlastně se dostáváme do situace všude možně, a to hlavně právě u knižní produkce, respektive u slovesných děl, že když chceme licencovat, nebo i kdokoliv chce licencovat, tak narazí na to, že v některých případech toho autora vůbec nezná, vůbec neví, kdo je autorem, a v dalších případech sice ví, kdo je autorem, ale neví, kdo jsou dědice, a neví, kde ty dědice se nalézají. Protože na rozdíl těch děl hudebníků, těch děl slovesných, statistické je daleko více než těch děl hudebníků. Těch tisíček, jak se tomu říká, nebo malých hudebních děl, tak pochopitelně ta masa je větší a nikdo, protože jsou to velká práva, tak nesleduje a nesledoval hlavně, kdeže ty autoři jsou, kde pobývají, jaké mají dědice a tak dále a tak dále. A to je tedy problém osiřelých děl, jako takových, kde se počítá s tím, začal s tím Kanadou už před 10 lety, že zapotřebí vytvořit institut takový, aby mohla být tato osiřelá díla odlicencována, protože vlastně když dnes nenajdete toho autora, tak není boha podle současné právní úpravy, aby to někdo za něj odlicencoval, jinou neznáte. Přičtěte si k tomu, prosím, problematiku těch děl fotografických, protože všude jsou problémy z hlediska toho, kdo je autorem, ale hlavně kde se nachází. A u těch děl fotografických to je prostě ten nekonečná množina autorů. Po internetu vám chodí fotografa, vůbec není napsaný, kdo je autor a tak dále a tak dále. A to si myslím, jako jednou bude dosti neřešitelná problematika. To poslední, co tady zde řeknu, je to, co čemu jsem byl vybídnut. Sice je to problematika tedy Creative Commons, CC, což je institut, který vzniknul před několika lety. Já si myslím, že to je systém, který zrovna se hodí velice na půdu vysokých škol. A v tom studenti Akademie muzických umění, kde učím autorské právo, tohle se používají. A je to systém jednoduchý. Mám tady, mohu nechat kolovat, jsem si vytáhnul ten přehled těch jednotlivých značek, ale asi to tisíčka docela znáte, předpokládám. Tady máte určité značky, ten systém spočívá v tom, že ten autor umístí značku jako své autorské dílo, většinou se jedná, nebo především o dílo slovesné, a ta značka přesně říká, co s tím tedy ten nabyvatel, ten, kdo to chce užívat, může dělat. Pochopitelně je to free systém většinou, to znamená, že vždycky přitom je v tom CC licencování přitomno to, že ten autor to dává. Teď pozor, neodvolatelně k určitému užití na věky zadarmo. Mimochodem to, ta neodvolatelnost, to je právě důvod, proč to v mnohých autorskoprávních kodexech Evropy není to CC obsaženo nebo není povoleno, a jak si ty skalní zastánce autorského práva povídat, aby se to tam nikdy nedostalo, respektive v té možnosti, že někdo nepodvolatelně řekne, dávám tohleto volně k takovému druhu užití, nebo ke všem druhům užití, protože tady to myslím, ta poslední, ta první značka by, je uveďte autora tečka a nejsou tam žádné povinnosti toho nabyvatele. Ta neodvolatelnost je pochopitelně nepříjemná, ale náš autorský zákon o díle, který jsme na licenční smlouvy, je na ty Creative Commons vyzbrojen a já osobně ani odborníci tedy, se kterými komunikuji proti tomu, jakoby my se máme a chápeme to, jakože to takhle funguje, dokonce máme na zájem s tou společností CC propojeny svoje internetové stránky. No, takže já se dívám, je 17.56, to znamená, máme 14 minut, pokud se dobře dívám, a jenom upřímně a čestně říkám, že jsem tedy nedodělal ta osiřelá díla zcela, a především pravomoci veřejných knihoven, co se týká autorských práv, ve smyslu mezi knihovních výpůjček, kdy může knihovna kopírovat veřejná a podobně a tak dále, svůj knižní fond nesem. Takže takhle a tady čekám na vaše dotazy. Doufám, že budu předjímat tu diskuzi, že se to nezmění nějakou advokátní či politickou palbu, jak říkám. Vždycky někdo při nějakým konkrétním problémem řekne, tak jak to je? Tak to dopředu věstím, že při takových jaksi komplikovaných problémech, a často jsou ty problémy komplikované, vám řeknu svůj e-mailovou adresu, potom mi to pošlete a vám to zodpovíte. Post, ale už nám to zodpovíte. Takže čekám na vaše dotazy.
Nebudu dotazit, tak budu pokračovat ve veřejných knihovnách a jejich promoci, abych vyčerpal čas. Já bych měl dotaz. Pan doktor Richter z Národní knihovny se kde si na nějaké konferenci zmiňoval, že existuje dohoda, neformální dohoda, že publikace z roku 1900 a starší je, že tam je jakoby hranice... Ale to, no, já myslím, že nemoc to jde. To jde o to, že Národní knihovna Praze, myslím si, že nejenom ona chce skenovat periodikum ze starých časů, když to řeknu mončovsky. A to je přesně ten problém, který praxi řešit hrozně složitě. A kdy skutečně to právo autorské jako, tomu dokáže zatopit. Víte? Protože to tam mám prostě, jistě víte, jste určitě četli nebo viděli nějaké prvorepublikové periodika a lidové něco odcházejí, jo, no, první republice opravdu. A tam vlastně jde o to, do jaké míry, o tom jsme s panem doktorem Richtem tedy už si hodně podiskutovali, do jaké míry. A on je chce skenovat, Národní knihovna chce skenovat tak, aby byly k dispozici, což je fajn, že si člověk chce podívat ohlasy na premiéru Rusalky v roce 1903, nemýlím se, tak si otevře prostě všechna periodika těsně po datu té premiéry a podívá se, co teda jako ty kritici tenkrát tý Rusalcovo Katalina Dvořáka říkali. Tak tomu já naprosto rozumím a je to fajn. A to nemluvím o reflexy politické a rakousko-uherské nebo já nevím jaké. A akorát ten problém spočíval to, že kdyby to mělo být jedině podle toho autorského práva, tak vlastně by se muselo jet ne podle těch ročníků. Takže se řekneme, tak 70 let, máme rok 2010 teď, minus 70 let je 1940, říkám to správně, a minus 1940 to všechno můžete naskanovat. No to nejde, že jo? Protože tam je prostě autor toho článku a ten autor toho článku někdy umřel. A potom tedy buď je chráněn a má nějaký dědice, třeba ještě živé, já nevím. Má nějaké dědice, anebo nemá dědice, anebo jsou někde ty dědice a jsme zpátky v těch osiřelých dílech. Nicméně objektivně, aby to bylo dokonalé, tak to nezjistí. Protože jsou tam většinou redakční zkratky, nebo tam taky není vůbec nic. Vám řeknu takový trik, trošku odbočím, myslím si, že je to zajímavé. Když dnes některý nakladatel, který nemá peníze, chce vydat překlady Fjodora Michaloviče Dostojevského, nedávno volný pochopitelně, tak sáhne po ruské knihovně, která vycházela na začátku 20. století, a kde jsou ty překlady byť starobylé, ale velice kvalitní. A ten Fjodor toho nakladatele spočívá v tom, že když si otevřete tu ruskou knihovnu, původně jak se vydávalo, tak to se vydávalo poměrně teda hojně a velice objemně, tak tam vůbec nepřekal to nejnapsané. Vůbec není. To si můžete jen říkat, když byl to Červinka, překal Červinka z ruštiny, nebo a tím skončíte. A ty nakladatelé to prostě risknou, vědí, že to tam není, jak není žalobci, kde není soudce, tak vydají idiota v tomhletom starobylém překladu. A tohle to je vlastně to tež. Je to ještě víc zavaleno tmou, v tom smyslu, že teda je to nerozkryt, že to nelze rozkrýt vůbec. A to znamená, že já jsem prostě, neměl bych to tady říkat na akademické půdě, řekl panu doktorovi Richterovi, skenujte, do roku řekl jsem mu, tak jsme to počítali spolu, matematicky jsme si říkali, tak teď už je to trošku do žertu, ale skutečně jsme si to tak říkali, tak když vyšlo něco v roce 1910, tak nejmladší autor, který tam mohl psát, mohl být 30. A maximálně se dožil 80 let, tak 30 plus 50 je 80. Takže 30 plus 50 je, už víte, už to pletu, 1910 plus 50 je 1960, takže to je zlý. Rozumíte tomu? Protože když umřel v roce 1960, tak potom teprve začíná běžet 70. No a takhle jsme to jakoby odvážili a potom jsme se teda dohodli, že on ty ročníky prostě pojedeme. A že jako, kde není žalobce, není soudce. S tím, co jsem tady prosím říkal, já jsem to Richterovi, panu doktoru říkal, o té publicistice, o tom všem dalším, že to, co v těch novinách tehdy bylo, vůbec nemuselo být autorský. A potom jsme se uvínali, poupila nebo dostali k tomu, že by vlastně objevil ty sloupky a fejtony takový věc, ale tak to je to prostě nejde.
No, takže to je právě ten případ, kdyby existovala kolektivní správa, kterou teda každý, skoro každý dneska nesnáší a nenávidí, no tak bychom to vyřídili za 5 minut. My jsme to odlicencovali za nějaký pochopitelně levný peníz a potom bychom to nějakým způsobem rozdělovali podle těch, kteří bychom znali. Těžký. Proč to takhle? Je to trošku složitá odpověď, ale... Další dotazy? Mě by zajímalo, jak probíhá vyjednávání o tom novém zákoně. No, no. Tak to je novela autorského zákona a to není jen tak vyjednávání, tam vznikla první pracovní verze, která unikla na veřejnost. Chopila se i pirátská strana. Pan z pirátský strany tady za týden nebo kdy? Jestli jsme se spolu setkali. A je, to je píš na historku. A... No, já jsem tady říkal sympatickým dámám, které mě zde přivítali, že já nemůžu teda na pirátské straně najít klub dobrého. Já vám to řeknu úplně. Co neškoda, že tady kolega, jak on se jmenuje, Varta? Není? Ivan Bartoš. Ivan Bartoš, jo. Tak to jsou ty věci, které nepochopím. Hned řeknu, které. Tak který ty pomoc, při to je, jak vy se ptáte, při to, při té novele autorského zákona, která se chystá, ale jako skutečně chystá prvotních stádií, tak to Creative Commons přišlo na ministerstvo kultury a nadiktovali jste tam ještě zpřesnění těch ustanovení, které se jich týkají, aby to prostě bylo úplně jasný a čistý, jakým způsobem se neodvolatelně dává licence, jak jsem nám tady povídal s tou značkou CC. A třeba my, osobně já, jsme do toho vůbec nesáhli, prostě když jsme to pochopili, a vůbec jsme to nekritizovali a tam to jako zůstalo v tom národu, tak jak si to nadiktovali CC. A potom pirátská strana zvesela teda vydala, nikdy mi to řekl nějaký Ujvajty Svenové, jak tam měli tu povadnu na hodívku, jak potom byla být zvolena do poslankyní, a myslím, že to udělali, to byla hezká holka teda, ale na stranu, to se jediné, co se jim povedlo, a oni tam napíšou, že Vilia, speciálně já, jsme dostali do autorského zákona ustanovení, kterým se vylučuje CC. Tak to nemám vůbec co bych dodal teda. Když si řeknu naprostý opak, naprosto lež, protože tady pan Bárka není. A to všechny další věci, které oni napsali do toho svého plátku internetového, to byla jedna lež za druhou. To byla jedna lež za druhou. To byl přesně ten systém, no piráti vždycky byli zločinci, že jo, to já rozumím. Tvrdit o něčem, co je bílé, že to je černé. Já jsem myslel aspoň, že, jako, že tam jako bude nějaký náznak toho, že aspoň to střihnou nějak doprostřed, že to bude trošku matoucí, konfuzní, které, ale ne, černý, bílý, černý, bílý, černý, bílý. A pochopitelně ten problém spočívá v tom, že jak si ta obrana, za prvé my se nebudeme snižovat pirátům, že ano, ale za druhé, to říkám na sásce, ale za druhé ta obrana je velice těžká, protože obecná populace, když jí dáte přečíst kus autorského zákona, tak tomu vůbec nerozumí. A není ochotná si to přečíst při tom návalu nekonečných tun informací, které každý den dopadají každému občanu tohoto státu náhlou. Není schopen přečíst. A z tohoto důvodu ta prostě pirátská strana tohle to napíše a je to jeden nesmysl vedle druhého. Nicméně zpátky k novelu autorského zákona, tak tady vzniká nějaká první pracovní verze, tak jako se vždycky na ministerstvu dělá pracovní verze, a tam prostě se na té verzi podílelo především ministerstvo kultury, potom odborníci, což jsou pracovníci ústavu práva autorského při Univerzitě Karlově, a byli tady odborníci z Brna, pan profesor Telec a všichni další, ty měli hlavní stol, potom kolektivní správci a potom ale ještě u té tvorby, což je nejzajímavější, že je z toho ministerstvo kultury to, co se vypovídá, byly tam ty z druhé strany přítomny. To jsou ty, kteří platí. Svazy těch dovozců, hoteliéři, svaz poskytovatelů kopírovacích služeb. A ty tam všichni u toho byli, takže to nebylo jako tak, že kolektivně to píše ta pirátská strana, jsme si to tam napsali. A tam se jako o tom diskutovalo a někdy velice vláštně. Ty si neberou tedy těchto komerční uši žádné rukavičky, ani se jim nedivím. A dostalo se k nějaké první pracovní verzi.
A teprve potom měla nastat to, že se to bude připomínkovat na úrovni ministerstva kultury. Pak se tam ty připomínky zapracují. Že se to bude připomínkovat mezirezortně. Pak se to tam zapracuje. Pak to půjde na legislativní radu vlády. Pak se to tam zapracuje. Pak to půjde tedy do takové té veřejné diskuze, že se to aspoň rozešle všem tedy osobám, kterých se to dotýká, včetně filmových producentů, divadel, nakladatelství, abychom něco řeknou, a pak se to tam zapracuje. No, tak to byl úplně ten první vrch, který se takhle vynesl teda nešťastně ven, a pan ministr, který tam nastoupil, Tesser, prostě řekl, že se tím nebude zabývat a nikdo neví, co s tím bude, a pan ministr řekl, že se k tomu vrátí snad v prvním kvartále příštího roku a možná, že vytvoří nový návrh a hlavně tomu nerozumí, což čestně přiznal, což je hezké, že? A že bude veřejná diskuze hned od začátku, kterou já si nebudu představit, ale prosím, takže je otázka, zdali to ta novela vůbec bude. Protože pokud on to posunul legislativním plánu vlády, tak bychom se, pokud dobře počítám, dostali k té novele autorského zákona až na konci roku 2013. A to tedy by si musel pospíšit, jak jim takto to bylo naplánováno původně, že ta novela se dostane na světlo světa na konci roku 2011. Takže to prostě uplývá, zřejmě se s tím dlouho nic dít nebude, jestli bude ten starý návrh použit, o ten, který existuje nebo nebude, jestli se to bude od začátku, já všechno nevím, protože nepracuji za platbu na ministerstvu kultury České republiky ani v jiném státním úřadu. Nicméně, dlužno k tomu dodat, že každá hudba dva konce, jak říká právě Dostojevský, a ta druhý konec hole spočívá v tom, že v rámci komunitárního práva Evropská komise chystá dvě veliké směrnice, pokud je dodělá, o autorském právu, a první je směrnice o kolektivní správě, které tedy hodlá vtisknout ta Evropská komise nějaký řád, bude se to týkat hlavně těch hudebních kolektivních správců. A vedle toho má být směrnice o postižených dílech. Tedy výhoda je, že pokud se to spustí, takže tady se to spustí, a pokud budou hotovy ty směrnice, že se tam mohou dostat do té nového autorského zákona, tak aby to odpovídalo evropskému komunitárnímu právu. Dostačující? Další dotazy? Já jsem chtěl ještě právě dodat ten dotaz další. Je to o těch kopírkách teďka. V tom novém zákoně, že to chcete paušalizovat na jednu kopírku za nějaké peníze. A jakákoliv prostě malá knihovna na to nemá, protože dotyčka to bylo, já to nevím, jestli to jak přesně, ale dotyčka to bylo tak, že za každou kopii, že jo, prostě oni odváděli. To bylo za každou kopii, ano. Proč si to teďka paušalizuje? Vy jste to jako říkal, protože mu to přednášeli, ale... To byl návrh, to už jsme uvedli to detailu, nebráním se mu, to byl návrh, Asociace kopírovacích zařízení. Asociace kopírovacích zařízení v té komerční sféře, těch kopírek, které já nevím, 15 000 v celé České republice. Asociace kopírovacích zařízení chce, aby se to zjednodušilo, nedělat tu platbu podle každé kopie, kde ještě mimochodem 20% pravděpodobnost, ale to bude takhle stranou. A chce to dělat tím způsobem, že prostě se vezme kopírka, která má nějaké vlastnosti, a ty vlastnosti se dají do toho zákona nebo do vyhlášky a tam bude za rok nějaká fixní platba, aby to bylo jednoduché. No a vlastně pochopitelně chce ta komerční sféra docílit to, aby ty podmínky měla stejný, jako aby měly všechny osoby, které kopírují v České republice, stejný ty obchodní podmínky. Říkají, no co, tak vy tady máme nějaký job komerční a vy nám ukazíte, třeba knihovny prostě, protože by ho kazili, protože jako by si všichni chodili kopírovat knihovny. To jsou jejich slova, ne moje. A proto teda jsme začali jednat o tom, že by se to stáhlo i tedy na knihovny a Národní knihovna je ostře proti, a tomu rozumím, ale začali jsme s panem doktorem Richterem a s panem doktorem ten druhý, Matušíkem, děkuji. Tak jsme začali vytvářet nějaký systém, jak by to jako šlo nebo nešlo, no. Protože pochopitelně je otázka, tady, já si myslím, že jde hlavně tedy o kopírky úplně u těch nejmenších jaksi knihoven, který jako skutečně udělal, já nevím, kolik kopií prostě. Protože ono, ta Národní knihovna je sice z toho jako trošku rozčilená, aby se nebráníme té diskuzi, ale hlavně by se mělo točit na ministerstvo kultury, že jo, ale klidně to můžeme dodiskutovat. Ten problém prostě spočívá v tom, že když vy vydělíte
A teď nevím, jestli se nepletu, ale když jsme to pochopili, nepočítali, když vydělíte dneska tu fixní částku, teda, která by se měla platit za tu jednu kopírku, a vydělíte ji počtem teda toho, kolik se platí dneska za kopy, tak zjistíte, že to knihovna, ta kopírka, že to odpovídá 5000 kopy na měsíc. 5000 kopy. Což jako, rozumíte tam, což jako je paušalizace, která je mimochodem, a o tom my se snažíme teda, ne snažíme, ale se najít nějaký kopy, to je nevýhodná pro ty autory. Když si vezmete všechny kopy, kopírky, ale zjistíte, že to bude za 5000 jako za měsíc, to tak. No teď prostě jde o ty nejmenší kopírovací zařízení, který teda asi neudělá 5000, jak říká rektor. Další dotazy? No to je pochopitelně, že jo, že to potom vychází z toho počtu. No ale to se jako dalo vyšetřit, to jsme jako už vymysleli nějaký koeficient, jako v tom smyslu, že teda knihovna bude platit za když se půjde vůbec na ten systém, že se bude platit za přístroj a provozovnu, jak se tomu říká, tak jsme přišli s nějakým návrhem koeficientu, že veřejní knihovny budou za to platit méně. No. Jenomže ten problém zase spočívá v tom, že tam se promítá pravděpodobnost díky komunitárnímu právu, že jako je jasný, že v těch knihovnách se kopírujou nejvíce autorský díl. Ale já si myslím, že to je právě to, že to je ten začátek té diskuze. Rozumíte to? My se jí nebráníme a teď máme dobrý vztahy. A těšíme se asi na nového generálního ředitele Národní knihovny, že jo? A který snad bude jiný než Lazuka. A jako se tomu nebráníme, tak vymyslíme nějaký model, ale jako je to na začátku. No, to je všechno, co k tomu můžu říct. Tak, další dotazy. Když už kolektivní správce má informaci o tom, kde je třeba dědic autorských práv žije a hlavně kdo to je, nemohl by zveřejnit, nebo respektive když, no o tohle mě jde vlastně o zveřejňování informací o... No to jste teda chtěla řešit, a teď si představ, to jsme zpátky u toho autorského práva. Přijďte, kolik nás to stojí? Než jako odhadí, víte, co nás stálo, jestli naše dědice lamače? No dobře, ale když to je informace, jakou máte, tak... No a nikdo, my nejsme, jako my nemáme žádný subvence, my nemáme žádný grant, my si musíme jenom vydělat na své náklady. Nic víc, my jsme občanský dlužník. A teď si představte, že hledáme 3 roky lamače, Machatýho jsme hledali 5 let, to je ten filmový jezide, a já nevím, kde koho, teď to prostě zveřejníme na internet a všichni podle toho začnou. Dobrý. Tak si stát udělá nějaký úřad, který bude platit. Proč my jsme to měli dál? Jistě, že v případě nutným to vždycky dáme, ale nevím, proč my jsme to měli tabulovat. To teda ani náhodou, to znamená, nebo... Jestliže někdo přijde a chce prostě užít dílo lamače, tak buď si to odlicencuje přes nás, teď nejsem náhradní podměna, rozumíte mi? Si to odlicencuje přes nás, anebo když je to nějaký účel, třeba když nám zavolá knihovna nějaká, že prostě potřebuje znát dědice, protože potřebuje něco poslat, protože tam vedle banálně trošku rozumíte, tak jim to nakonec dáme, ale rozhodně to teda tabulovat nebudeme. Je úřad pro ochranu osobních úřadů? Jak to dělá úřad pro ochranu osobních úřadů? Je to stojí strašný, ne, děli to stojí strašný peníze, to ale tak to může. A jako to je jako okamžitě ku odchodovat. Prosím? No to myslíte, že on do toho bude někdo platit za prvý a za druhý, tedy a mimochodem teď nescháním argumenty, ale existuje něco jako ochrana osobních údajů, že? To my nemůžeme na internet prostě, že jedicem Gustava Machatýho je Jan Jiříček, který bydlí ve Šrobárově na Praze 3, že ano, to je jako veliký problém. Ale mimochodem na tohle to jinde jako existují jako skutečně jako státní příspěvkové organizace a ty se tím zabývají o rozpočty o součásti státu a prostě ty tohle to máme a jsou zaplacení státem, aby tohle to agentu dělali, aby to bylo jako aby to bylo k dispozici a potom to počne. Ještě další dotazy? Nejsou žádné, děkuji vám, přeji vám. Chtěla zeptat jenom, to je spíš taková obecnější otázka, jak se díváte na problém Open Access a otevřený přístup k informacím a vytvoření vzdělanostní společnosti?
No tak to na to nejsem schopen takhle odpovědět. Tak jenom tak nějaký osobní no, tak jako já si myslím, že osobně, že jde o to, to je poutná akces, nemusí znamenat rovnou tedy exploatace i autorských děl, že jo? No tak jako já si myslím, že pochopitelně to chválilné z hlediska to, jak se rychle člověk dostane k informacím, že jo, ale myslím si, že by tě neměli trpět tedy ty, kteří do toho investovali nějaký peníze na tom začátku. Ale to skutečně vám nedokážu tak vůbec tomu otázku jako nějak rychle a efektivně. A je to pro ně spíš výhodnější, že je třeba to někdo bude číst? Ale no jistě, tak teď právě proto existují Creative Commons. Máte spoustu autorů, grafomanů třeba taky, který jako udělají všechno pro to, aby si jich díla přečetli. No a ty věci je dají na internet, to je to bezvadný.